Čau lidi. Čau lidi. Jsme u takové informačky. Hlavně ohledně soutěže a taky lehce serveru. Ano, přesně tak. Asi bychom měli první říct soutěž, ať koho nebude zajímat toto video, ať se dozví vlastně hlavně o té soutěži. Jo. Takže. Tak, to řekni. Jo, dobré. Přichází nám do schránek obrázky. My chceme save. Chceme si tu stavu prohlídnout. Už nám přišlo několik map, které jsme buď byly okopírované, měly přesáhnutý rozměry, a když říkám přesáhnutý, pořádně přesáhnutý, tudíž si myslím, že byly okopírované. Tolerujeme třeba 3 bloky, ale jako teďko jsem tam prohlížel 20 bloků a to už, přesně. To už je moc. To jako nejde. Ještě jsme chtěli, a okamžitá diskvalifikace. Přesně tak. Ještě jsme chtěli ujasnit, že žádný texture packy a mody zatím tady nejsou. Až budeme dělat nějakou další soutěž, tak tam třeba povolíme mod, který je dobrý, ale zatím tam žádný nejsou. Takže. Nebo po případě třeba někdy povolíme nějaký texture pack v další soutěži. Přesně tak. Takže žádný mody, žádný texture packy. Posílejte nám savey. Posíláte nám obrázky. To je diskvalifikace. My vám napíšeme, že nechceme obrázky a že chceme save. Pokud nepošlete save, jste vyřazeni. Už nám poslal tolik lidí. A ještě chci říct. Pokud nám pošlete okopírovanou mapu, co už máme, minimálně jednu, teda o jednej vím, jako o které je to prokázáno, prostě kdyby to aspoň ten člověk upřel, tak aby jsme to nepoznali, ale to byla práce úplně, tam prostě bylo Welcome to Jazzy's World, bylo úplně jasný, že to nestavil ten, čí to je, byly tam 3 stavby, bylo to, měl to moc veliký rozměry, a takže když pošlete okopírovaný save, tak už se nemůžete účastnit dalších soutěží. Na tom channelu. A prostě jako už fakt ne. Takže, ještě jsme chtěli udělat, já jsem to teď zapomněl. Jo, já ještě řeknu jednu věc. A pokud nám přešlete save, který má blbý rozměry, tak ne, že ho předěláte, už vás hned diskvalifikujeme, protože my nemáme jako pořád náladu na to se koukat, vždycky to přeměřovat prostě. My bychom chtěli přijít na save, kouknout, jak je to hezký, ne, si tam přepočítávat bloky, kolik to je. A rozhodně nemáme moc času na to, aby jsme jeden save stahovali prostě 5krát. Ano, přesně tak. Ještě bych chtěl udělat, nebo říct, pro ty, co hodně baví redstone a chci udělat něco hodně redstoneového. Samozřejmě těch 30 bloků je bráno jako stavba, takže když je redstoney, obvod okolo bereme, jakože bereme hrubou stavbu, takže pokud chcete udělat nějakou redstone vynález, samozřejmě můžete přesáhnout těch 30 bloků. Nebereme zase kolem prostě, bral bych to tak, ty redstoney kolem 20 bloků. Takže ty, co budou dělat stavbu z redstoneu, můžou přesáhnout 50 bloků, ale ne 50, prostě 30 stavba. Jak bude něco za 30 kostkama, jako co nebude pasovat k redstoneu, tak jste i hned diskvalifikováni. Vyloučení. Honzo, souhlasíš? Jo, určitě. Hned prostě, jak to přesahuje, tak my vám už nedáme další šanci, protože to nemáme čas. A ještě chci říct další věc. I trochu třeba pochování, jak nám napíšete, teďko nám napsal jeden borec, že pošlete mi Minecraft, mám i save, mám to moc hezký. A jako ten save vypadá nic moc, má to rozměr asi 50 na 50. A jako taky arrogantní chování taky není dobrý, na to taky přihlížíme, že jo? Určitě a poslední teda informace, kterou jsme řekli originálce a teďkom o serveru, už nás to přestalo bavit, poslouchat ty vaše keci, že jsme to stali, že jsme kopíráci. Neříkám, že nejsme, ale tahle mapu stavil Samko s kámošem, takže je mi úplně jedno, co mi nám říkáte, ale už to přesáhlo meze, takže teď jsme se rozhodli, že to smažeme a postavím všechno sami. Obchod smažem, kasino, to se ještě uvidí, to je hodně pěkný, takže uvidíme. To asi možná taky smažeme, abyste neměli keci, že jsme to tam. Asi to tak bude a teda rovnou mi se jako trochu omlouvám za tuto video, protože jsme fakt jakože dost naštvaný. Protože když nám už několik lidí pošle okopírovanou mapu a
a furt nám komentujete tu ty, to video, tak a i kdyby to bylo okopírované, tak my jsme to nevěděli prostě. My jsme do tuto nezasahovali, my jsme přišli na server a Samko nám prostě, tady už byla mapa a říká, že to se dá s kámošema, takže prosím vás, tuto jde trochu mimo nás, my jsme tady spíš jako admini jenom takový a server master je Samko, ne my. Přesně. Takže pokud máte nějaký výrazy, než tu zase říkat, spamujte Samka kvůli tomu, že on něco udělal špatně, to zase neříkám, ale proč nám píšete takový věc? My celou dobu se snažíme, aby vám bylo dobře a jak vy se k nám chováte, to je něco neuvěřitelného. Jako teďko mluvíme jenom k někomu, zase nechceme, že urazit všechny lidi, máme i fajn fanoušky, kteří nám napíšou pod video, pod let's play, pak nám to tam tahle napsali, jste nejlepší let's playeri, kdo si to myslí, dejte like. A jako napsal, no to tam asi 3 lidi, jako to je hrozně potěšující, za to zase děkujeme, ale takovýhle tuto, já si myslím, že my už jsme viděli trochu, že jsme tam psali, že jako my o tom, že by to bylo skopírované, nic nevíme, že to skopírované není. A takhle no. Reflex teďko vlastně někam šel. Takže čau. Jo, čau.